Strana 49, cvičení 4, přečteme si zadání. Které z nerovnic vyhovují všechna čísla z nabídky? To znamená všechna čísla. Takže já, když do rovnice dosadím jedno číslo, které ji nevyhovuje, tak už to nebude platit. Tady má, musí z té nabídky 49, 36, 27, 19 tam musí platit všechna tahle ta čísla. Dobře, tak zkusíme to tady u té jedničky, u té první nerovnice. 256 plus x větší než 305. Tak začnu od začátku, doplním sem 49, takže to máme 296 300. 305 je větší než 305, no a to je teda ne. Tak to není dobře, takže tady už dál počítat nebudu, protože když bych sem dával menší čísla, tak tam mi ten součet nezvětší. Takže tady už půjdu na druhou rovnici. 3027 minus x je menší nebo rovno 2978. Čili tohle číslo budu zmenšovat tak hodně těmihle čísly z nabídky, abych se dostal rovno nebo menší 2978. Hele, tady já to zkusím z druhé strany. Protože to, zkusím to zmenšit tím nejmenším číslem, jestli se dostanu pod 2978, a to vidím, že se teda nedostanu. Protože 3027 minus 19 to máme 3008. 3008 a to není ani menší, ani rovno 2978. Takže tady jsem našel, tady jsem našel první číslo, které prostě tomu nevyhovuje, takže dál už další propočítávat nebudu. Tak a teď se podíváme tady a tady vidím, že je to vlastně podobné zadání, ale ne menší nebo rovno, ale větší nebo rovno. Takže pozor, já si ušetřím počítání, když sem dosadím 19, takže 3027 minus 19 má být větší nebo rovno 2978. Tady jsem spočítal, že je to 3008, takže to je pravda. Dobrý

Tak a teďka 36. Dosadíme, takže 3027 minus 36, větší nebo rovno 2978, takže to máme a, 2991. A to je stále větší nebo rovno. Tady máme jenom jednu čárku, pardon, 2978. Takže by to platilo tady, ta trojka. Takže ještě musím dopočítat 49. Takže 3027 minus 49 má být větší nebo rovno, takhle, 2978. No a tohle to je minus 40. No. Toto trvá. 2978. Tak, je větší nebo rovno 2978? Je to rovno. Tak, po dlouhém počítání tohle je pravda. Takže co? Řešení ano. Tak tady jsem to musel spočítat, tady jsem byl už zase úspornější. Tady jsem vzal dvě čísla, která nevyhovují a už to bylo dobrý. Tak, hele, další, tak to už nechám na vás. Takže prosím vás, přemýšlejte u to, abyste se moc nezapotili a všechny jo, čísla musí vyhovovat, když dosadíte do rovnic. Tak se do toho puste. Přerušte si video a za chvíli porovnáme řešení. Máte? Tak tady zrovna ukážu řešení. Takže, no, zase ta trojka, vyhovovala, tady nevyhovovalo u jedničky nic, tady jste si možná trošku započítali, až když jste dosadili desítku. E, ne, čtyřicítku, pardon, tak to tady bylo. Dobře, no a kdyby toho někdo neměl dost, tak tady máme ještě jedno. Takže ještě jednou si přerušte video a zkuste ještě jednou. Zase to byla ta trojka? Ne, ne, tentokrát jste řešení našli i hned, protože jste našli u jedničky, že všechna čísla z nabídky vyhovují. Tak, takhle to mělo být. Takže tyhle ty příklady byly trošičku náročnější na počítání.